Ahoj přátelé a vítám vás v novém vejtulku s karotkou, ve kterém se uděláme na Vaporeso Arvor Max Kit. Tohle z toho zařízení je mod s maximálním výkonem 220 W, napájí ho dvě baterie typu 21700, má řadu režimů, řadu zámků a v balení máte atomizér na mraky. Pojďme na věc. Vaporeso Armor Max. Je to tak maximální, že se mi to ani nevejde do záběru, tak velké to opravdu je. Pojďme na bok. Tady máme vlastně Armored Protection, takže jako armádní ochrana. Máme tady vlastně zamykací power button, Corex žavící hlavy, Accentu Boost Power, takže Accent chip a dvě, nebo běží na dvě baterie typu 21700, 2700 nebo 18650. Jakože baterkové schopnosti tohoto zařízení jsou vskutku obrovské. V balení samozřejmě nesmí chybět hromada dokumentů. A tady už máme celou tu sadičku. Je to vskutku obří. Je to fakt jako hodně obří. Tak, v balení nesmí chybět oblíbený pletený USB-C kabel od Vaporesa. Mám ty kabely opravdu moc rád, protože jsou hezké, kvalitní, takže tady v tomhle případě ho určitě vyhazovat nebudu. Dole máme, nebo nahoře teda máme potom atomizér, se kterým můžeme asi začít. Atomizér, který je v balení, je jednoduchý DL-kový atomizér v základu osazený bubble sklem. A to bubble sklo má na sobě takovýhle ochranný kryt, který se dá ale velice snadno sundat, takže pokud by se vám to nelíbil, přišlo by vám to už takové jako moc disco nebo moc dětinské, tak ho můžete jednoduše sundat. Bubble sklo potom můžete nahradit klasickým sklem, které je v balení. Na horní straně máme potom už i náustek typu 810 s tím, že okroužky jsou na samotném náustku a horní vyklápěcí plnění. A vy si můžete všímat, že to plnění mi dělá trošičku starost. Ono totiž to plnění má poměrně snadno zmáčknutelnou jako pojistku a navíc je v něm velmi silná pružina, která ho otvírá. A musím se přiznat, že během testování se mi jednou stalo, že jsem si to plnění zkrátka jednoduše otevřel, nechtěně. A musím se přiznat, že ano, opravdu je to takové trošičku pitomé a většinou jsem velký odpůrce různých pojistek a podobně, ale tady, ok, tlačítko, fajn, ale asi jste tam ani nemusel dávat tu pružinku. Já bych se to jako zvládnul otevřít sám. Naplníme si atomizér, jinak výměna žavící hlavy je samozřejmě ze spodu, kde se to odšroubuje. Atomizér si ten naplním a likvidy určitě dávejte 70/30. Pokud se budete míchat vlastně shake and vape, tak použijte bázi čisté VG. Dole pak nesmí chybět samozřejmě regulace airflow. Tak, pojďme na samotný modík, já si tam zpátky hodím tu šílenou klec. A to máme kompletně v designu. Pojďme na samotný modík. Ten mod má na sobě takové dvě pohyblivé části. První je zezadu, kde máte tlačítko, které vám otevře slot pro dvě baterie. S tím, že baterky tam můžete dávat 18650 nebo si vyndat vlastně tady ty tubusy, které jsou vlastně redukcí a můžete použít právě 21700. Musím se přiznat, že vlastně nemám tady dvě 21700, mám tady pouze jednu, protože další dvě mám doma v modech, takže v tuhle chvíli jsem tam použil 18650, ale to naprosto v klidu, protože ani nebude muset využívat ten obrovský výkon 220W. Další šoupátko, co máme, je zde vepředu a to je šoupátko, které je vlastně zamykáním žavícího tlačítka. Teďkon mačkat nejde, je uzamčeno, šoupnu dolů a jde krásně mačkat, úplně v pohodě. Má to jednu takovou nevýhodu, protože člověk intuitivně, když něco posouvá, zároveň mačká a jo, když člověk zmáčkne, tak mu to nejde posunout, je potřeba opravdu zlehka, anebo ideálně to vzít nechtem, pokud si to chcete zamknout. Jinak ten zámek samotný je ve své podstatě jako čistě mechanická záležitost, kdy to tlačítko odjede od toho spínače a tím pádem potom nežaví. Tak, nastavení potom, jasně, nastavení výkonu, pohoda, potom trojklik, se dostaneme do menu. Tak, máme tady nahoře, trošičku netradičně, jo, tlačítko vpravo je nahoru, pro mě velmi netradiční. Máme nastavení, kde máme teda smart režim, můžeme vypnout, zapnout, dále potom nastavení vlastně TCRK, počítadlo potom si můžeme vynulovat, schémata, kde máme tedy zelené, modré, oranžové mi sedí k barvě modu, že jo, takže si ho tam nechám. Potom ještě tady máme dole potom jazd displeje, přičemž v tuhle chvíli je maximální. Myslím si, že ten maximální jako OK. Potom samozřejmě si můžete snížit, ale na tom přímém sluníčku už by to mohlo být o něco lepší.
vymazání nastavení a verze vlastně modíku. Dále potom v nastavení máme režimy, kde máme režim teda fit, což je režim pro nejlepší chuť a tak dále, pulzní režim neboli křivka, eko režim pro ušetření nějaké té baterie, TC-čko pro nerez, titan, nikl a titan. A v TC-čku si můžete samozřejmě nastavit i výkon, takže super. Já si tam dám ten režim fit, který mi výrobce vlastně doporučuje na tu žavící hlavu, našroubuju si atomizér pěkně. No a v tuhle chvíli to mám připravené do provozu, takže můžeme jít zpátky do studia a můžeme si o tom pokecat. Musím říct, že tahle sada je vyloženě starý, dobrý časy. Protože tahle sada modu a atomizéru je přesně to, co jsem pro vás točil před, co řeknu, 3-4 lety a všichni jsme to strašně žrali. Prostě nesmyslně velký, nesmyslně výkonný mod, na tom nesmyslně čmoudící atomizér a celý. To dělalo strašlivý bordel. Vy moc dobře víte, teď jsem se trošku zakuckal, vy moc dobře víte, že já nejsem fanoušek, velký fanoušek DLK, velký fanoušek cloudchasingu a po většinu času jedu prosté MTL-ko z nějakého podučit decentního atomizéru. Ale je pro mě obrovitánskou radostí zase vzít takovouhle cihlu do ruky a dělat z toho nějaký ten bordel. Tak, pojďme se podívat na ten samotný mod. Zaprvé design samotný naprosto... Jasně odpovídá názvu Armor, je prostě drsňácký. Tohle je vlastně takový Aegis od Vaporesa. Ten modík je vyrobený naprosto perfektně, je velice pevný, velice odolný, až na to, že celé jeho tělo je z kombinace plastu a slitiny zinku. Není na něm tedy v podstatě skoro žádná guma, kromě té spodní části, takže při nějakém tom pádu to povětšinou odnese plast, ať už tvrdší nebo měkčí, a ten bohužel může prasknout. Na zadní straně máme tedy zámek na slot pro dvě baterie typu 21700, 2700 či 18650 s redukcí. Ten slot, můžeme si zkusit takový ten obvyklý test. Ne, silné údery do ruky nespůsobily otevření dvířek pro baterii, což palec nahoru. Jo, u některých modíků, když s nima prostě říznete, tak já bych to hodil na stůl, ale bojím se, že ty všechny věci, co tady mám, které vy nevidíte, by popadaly a způsobilo by to strašný bordel. Takže tak, dvě 21700 s tím, že tedy maximální kapacita baterie může být dvě baterie o kapacitě 5000 mAh. Záměrně říkám 10 000, protože baterie jsou zapojeny sériově, ale pokud bychom brali kapacitu ve watthodinách, tak je úplně jedno, jestli jsou sériově nebo paralelně, prostě ta kapacita bude obrovitánská. Tím pádem, tahle sada či ten mod nemusí být vhodný jenom pro někoho, kdo chce dělat tohle. Ale zkrátka jednoduše i pro někoho, kdo chce obrovitánskou výdrž na baterii, protože dvě 21700 je prostě brutální. Tak, na přední straně máme tady obrovitánské žavící tlačítko s možností posunutí a uzamčení. Je pravda, že pro to pohodlné uzamčení, aniž byste začali žhavit nebo narazili, to chce trošičku grif. Neříkám, že se to jako vyloženě nedá naučit, ale mohlo to být asi řešeno o něco lépe. Pod tím se potom nachází poměrně rozměrný barevný displej, který nám ukazuje spoustu informací a jsem za ním moc rád. Vypadá to pěkně, je to dobře čitelné, ok, na přímém sluníčku trošičku hůře, ale dá se to, že fajn. Dole potom dvě obrovitánská nastavovací tlačítka, který mám asi jenom to, že v tom menu nějak to asi jsem zvyklý ovládat jinak, nevím, asi v tom menu bych spíš uvítal tlačítka pod sebou, ale to čert vem. Jo, ono totiž potom pro plus minus to vlastně dává smysl, minus je vlevo, plus je vpravo. Dole pod tím potom USB-C konektor, pomocí kterého můžeme nabíjet baterie uvnitř modu a mod samozřejmě nabízí i takzvaný balancer. Tím pádem se nemusíte bát ty baterie uvnitř modu nabíjet a tím pádem můžete ušetřit peníze za externí nabíječku. Ale klidně si ji kupte. Klidně si kupte další sadu baterek a budete mít výdrž nekonečně dlouho. Tak, pojďme ještě nejdřív nahoru na samotný atomizér. Tenhle atomizér je čistokrevná DL-ková cloudovací záležitost. Ale mám k němu výtku z trošičku jiného soudku a to je právě to otvírání. To otvírání je až jako s prominutím pitomně citlivé. Fakt jako velmi citlivé. Nevím, jestli je to mým kusem, ale fakt jako stačí hodně málo pro to, aby se to otevřeli. Ano, naštěstí je tam taková ta blanka, takže vám nevyteče hnedka likvid, když by se vám to třeba otevřelo v kapse i tak. Ale tím, že to otevřete, tak stejně přijdete o ten podtlak, který potřebujete mít v tom atomizéru. A v tu chvíli, kdy se vám to otevře někde v kapse, byť třeba na malý kousek,
tak ten atomizér začne protékat. Protože tam není podtlak, který by držel ten likvid uvnitř a ten likvid začne být silně nasáván žhavící hlavou a následně proteče dolů. Takže pokud se vám tady ta sada líbí, dávejte si na to velikánského bacha. A tady jako řešením, nebo co tomu pomůže, používání bubble skla, které samozřejmě jakoby odtlačí to, co by to mohlo zmáčknout, ale pořád se to prostě jako může stát. Já když jsem si v tom měnil žhavící hlavu, tak jsem si to otevřel třikrát a to jsem to nechtěl otevřít. Jo, je to prostě takové hrozně jako po ruce. Kdyby to byla pouze pojistka a potom jsem to musel vyklopit, tak tady vlastně jenom pindám na to, že tam je pojistka. Ale teďkom pindám na to, že se to celé samo otevře. A to není moc dobré. Co se týče produkce páry, tak jako chcem tomu něco vytýkat. Jsem tady párkrát otevřel a už se mi přechlastala žhavící hlava. Tady vidíte, jak ten podtlak velice rychle zmizí. A tvorba páry je v případě tohoto atomizéru, dovolím si říci, až vulgární. Je to fakticky brutální mazec a to přesně chceme. Co se týče podání chuti, tak té chuti je všeho všudy obrovitánské množství, naprosto gigantické množství. Je té chuti strašně moc, budete ji mít prostě v každém koutku vašich úst i za ušima, ale to asi chceme, ne? Samozřejmě, tenhle ten atomizér výborně funguje, když si do toho dám, já nevím, tady třeba něco sladkého, jo, nebo se tam dám něco dobrýho, nebo standardně něco chladivýho. A všeobecně funguje na ty jednodušší likvidy. Jo, jahoda, OK, jahoda s borůvkou, OK. Jahodový dortík posypaný cukrovým sypáním s lehkým nádechem kokosu a jemnou šlehačkou, ne, to v tom prostě fungovat nebude. Ten atomizér totiž tu chuť podává velice výrazně, velice sladce, ale prokreslenost samozřejmě patří mezi ty horší. No, to tak bohužel bývá. Pojďme zpátky k modíku. V ruce se drží velice dobře. Samozřejmě na mojí ruku střední velikosti už je ten mod trošičku větší, ale i tak s ní nemám vyloženě problém. Power button je vždycky krásně na palci, což je super. Velice snadno si ho najdu, ačkoliv trošičku splývá tím povrchem s okolím, tak si ho velice snadno najdu, protože je zkrátka jen obrovský. A pozitivní je, že i přes ten systém toho zamykání, toho posouvání, ten power button sepne, ať ho zmášnete v jakémkoliv rohu. Palec hore. Funkčně ten modík nabízí řadu režimů, ať je to ten jejich režim fit, můžeme si to schválně porovnat s klasickým, já nevím, třeba eco režimem, nechám si stejný výkon. Je to slabší, jak kdybych si stáhnul výkon o 15%, ale to zvládnu i sám, nepotřebuju na to eco režim. TCčko s originálním atomizerem nemá smysl, pulzní režim. Pulzní režim dělá strašně divnou věc. Pulzní režim totiž dělá to, že vám žhaví takhle. A pak vlastně vy máte jakože teplá pára, nic, teplá pára, nic, teplá pára, nic. A takhle, říkám si, to nemá vůbec žádný smysl. Za mě osobně je nejlepší ten režim FT, nebo já tomu říkám FIT. S ním to funguje opravdu nejlépe. Pokud chcete ušetřit energii, tak vyprdněte se na ekorežim, prostě si stáhněte jas displeje, což teda dá úplný prd. A hlavně nastavte si menší výkon. Jo, chci ušetřit energii, tak si sundám z 60W na 40. Přivřu si dole airflow. Šetřím energii. Jednoduchý jako facka, nepotřebuji na to mít ekorežim, to je jako v autě, stačí tolik nešlapat na plyn, nepotřebuji na to mít otravný ekorežim, který mi to potom dusí a nedá se s tím předjíždět. Tak, dále potom máme v tom modíku samozřejmě i TCčko. Když se podíváme do minulosti, tak platí to, co platí teď, a to je to, že Vaporeso TCčko zvládá ho velmi dobře. Samozřejmě není to na úrovni Dicodesu, není to na úrovni Dienička, není to na úrovni Jihy, to úplně ne, ta regulace není tak jemná, občas ten modík trošičku zazmatkuje, ale všeobecně pokud bych tady chtěl používat TCčko, třeba na kapáku, že používám kapák a chci mít nějakou takovou tu jistotu, že mi to vypne to žhavení nebo stáhne ten výkon, když se budu blížit na sucho, OK, funguje to v cajku. Na to, abych si na to nasadil feva s nějakou spirálkou prostě z nakadahu a ladil tam nějaký detailní prostě blbosti, ne, na toto TCčko úplně nefunguje. Pokud hledáte mod, který bude tak trošičku odolný, chválen za puštění displeje do těla, k tomu máte brutální atomizer a obrovitánskou výdrž, běžte do něj. Tohle je volba přesně pro vás. Hoďte mi do komentářů, co říkáte na tady tu starou školu. Mějte se moc krásně a zase příště. Čau.